So, in America, recovery is becoming more popular. V Americe koncept zotavení je čím dál populární. So many places want to say, we're doing recovery, we changed the sign, we changed this form, now it's recovery. Mnohá pracoviště si přejou říct, přejmenováváme to, co děláme, teď už děláme zotavení, měníme štítky na dveřích, to je ono. We hired one consumer staff, now it's recovery, we're fine. Zaměstnali jsme jednoho consumer person with mental illness to work on the staff. A user staff here, maybe? Zahrnuli jsme do té práce jednoho člověka s duševním onemocněním, takže teďka už jsme inkluzivní pracoviště. What's this called here? Peer staff? Peer staff? Peer staff. Peer zaměstnanci. And so then we say, no, you're not. A my říkáme, ne, takhle to nefunguje. Yes, I am. A my říkají, No, you're not. Yes, I am. We have this argument up ne, there. nejsme. So these are the three things on my test, whether you are or not. Tohle jsou tři věci, vůči kterým vás poměřuju, vaše pracoviště, jestli jste nebo nejste orientovaní na zotavení. First one is, are you person-centered instead of illness-centered? Jedna otázka je, jestli se zaměřujete na člověka místo na nemoc. Do your goals say things like, I want to have a better life, or do they say things like, I want my illness to be lower? Cíle, které si v práci s lidmi kladete, jsou v nich zahrnuty osobní cíle lidí, anebo jsou tam věci jako redukce symptomů? Are your services all about having less illness, or are your services about building your parts of your life, getting you back to a life, going to work, going to school, things like this? Služby, které poskytujete, se orientují na snižování projevu nemoci, anebo na to, aby se vám lépe dařilo v životě? You could have a good treatment program that's illness-centered, but that's not recovery. Můžete mít dobrý léčebný plán, který není orientovaný na nemoc, ale to není práce orientovaná na zotavení. And it's important, the reason you need to be person-centered is because that's how you engage people and connect people by, you get to know them as a person, you're with their goals, these things we've been talking about. Zajímáme se o člověka a orientujeme svoji práci na člověka, abychom ho lépe poznali se všemi jeho sny, přáními, cíli. The second test is, are you professionally driven or are you client driven? Druhá testovací otázka je, jestli jste orientováni, jestli jste poháněni klientem, anebo profesionálním. Do the professionals decide what is best for you, or do you have a voice in your own treatment? Jestli je to klient, anebo profesionál, kdo rozhoduje, co se bude dít a jak bude vypadat léčba. Actually, let me do I'm seeing a little confused. Let me do a short extra story in here. Možná to může být ještě stále trochu matoucí, tak přidám drobný příběh. So the difference between informed consent and shared decision making. Je tady rozdíl mezi informovaným souhlasem s tím, co se děje, a sdíleným rozhodnutím o tom, co se bude dít. Okay? Because informed consent is professionally driven and shared decision making is collaborative. Informovaný souhlas znamená, že my jako profesionálové jsme rozhodli o tom, co se bude dít, a pacient s tím souhlasí. Společně sdílený plán znamená, že jsme se spolu o tom bavili a společně jsme se rozhodli. So I go to many places doing presentations like this, and sometimes my wife comes along, she's actually in Prague, to go sightseeing. Často dělám prezentace, jako je tato, a docela často jezdí se mnou i moje žena, která je i se mnou tady v Praze, aby se podívala na město. So a few years ago we were in New York, I was doing presentations. Před pár lety jsme takhle byli společně v New Yorku. And she wanted to come along. Chtěla přijít. So we went to the store to get some guidebooks. A tak jsme šli do obchodu, abychom sehnali nějaké průvodce po městě. I am an expert in guidebooks. I have read hundreds of guidebooks. I know everything about guidebooks. Jsem expertem na průvodce. Četl jsem stovky průvodců, vím o nich všechno. So we walk into the bookstore. Vcházíme do knihkupectví. And my wife stops at the bargain bin for the things that are sitting on sale. A moje žena se tam zastaví u toho regálu s věcmi, které jsou v výprodeji. I walk to the area that has the guidebooks.
Já kráčím přímo k sekci s průvodcema. I know where they are. I'm an expert in guidebooks. Vím, kde jsou, jsem expert na průvodce. There's a whole shelf on New York City, very popular. Je tam celá jedna velká police s knihami. V New Yorku je to velmi populární. Prague is only this big. Praha má jedna. I pick out the best 3 guidebooks about New York. Vybírám 3 nejlepší průvodce New Yorkem. My wife is still in the bargain bin. I go back to my wife. A má žena stále stojí u výprodejového regálu, tak kráčí. I say, here honey, here are your 3 choices. A říkám, tady máš svoje 3 volby. She just laughs at me. A ona se mi hrozně směje. She says, those are not my choices, those are your choices. To nejsou moje 3 volby, to jsou tvoje 3 volby. That was informed consent. To byl informovaný souhlas. Getting them to agree to one of our 3 choices. Dát lidem na výběr mezi 3 předvybranými možnostmi, které jsme sami zvolili. My wife then walks past me to the guidebook area. Moje žena mě obchází a přichází k regálu s průvodcema. And since I have been married now for 32 years, A jelikož jsem žena 32 let, I value the relationship more than I value being right. vážím si našeho vztahu více, než se vážím své pravdy. I follow along with her. Následuji svoji ženu k regálu. By the way, ask yourself, do you value the relationship with your patient, your client, more than you value being right? Tady je na čase položit si mimochodem otázku, jestli si vážíte svého vztahu s pacientem víc, než si vážíte své pravdy ve vztahu s pacientem. Because many people want to say, I told them the right treatment and they didn't do it, it wasn't my fault. Mnoho lidí říká, já jim řekl, co mají dělat, a oni to nedělali, takže to nebyla moje chyba. So she goes to the area and she picks out the 3 stupidest books. Žena přichází k regálu, volí 3 nejstupidnější průvodce. She picks out the National Geographic one with the pretty pictures. National Geographic s krásnými obrázky. She picks out the Auto Club top 10 sites in New York. Nějaký cestovatelský klub předvybral 10 nejhezčích pohledů New Yorku, to je druhá volba. She picks out the little New York in your pocket so it'll fit in her purse. A vybírá si New York ve vaší kapsičce, tak aby ta malinká knížička přesně zapadla do její kabelečky. She makes all the wrong choices. Dělá všechno špatná rozhodnutí. But I value the relationship more than I value being right. Ale já si vážím našeho vztahu víc než své pravdy. So I go and in the bookstore we have a little coffee shop. A tak společně pokračujeme a v tom obchodě v knihkupectvích u nás už míváme kavárny. And she has her 3 books and I brought my 3 books too. Ona tam má ty svoje 3 knížečky, já taky beru své 3 knížečky. And she's looking at the books. A ona se na to dívá. Now, my wife is not an idiot. Moje žena není hloupá. By the way, this is important. Do you think your patient is an idiot? Because many people think their patients can't think for themselves. A to je taky důležitá otázka. Myslíte si nebo si nemyslíte, že vaši pacienti jsou tupí a nebo idioti? Protože mnohdy považujeme druhé lidi v našem okolí za neschopné svých dobrých rozhodnutí. But I trust my wife's thinking ability. Ale já celkem důvěřuji úsudku své ženy. And she figures out that her books are no good. A ona si uvědomí, že její knížky nejsou dobrá. She takes very nice pictures. She doesn't need the picture book. Sama dělá krásné fotky, takže nepotřebuje obrázkovou knížku. We've been to New York before. She's seen the top 10 sites. She wants the other sites. Už jsme byli v New Yorku, takže nepotřebuje 10 nejhezčích newyorských míst, už tam byla. And mostly she wants to know what's around Brooklyn where our son lives. A nejvíc toho, Brooklyn. Well, she wants the sites in Brooklyn. It's a part of New York. A nejvíc ze všeho chce vidět okolí Brooklynu, kde bydlí náš syn. And the little book in her pocket has nothing about Brooklyn. A ta malá knížečka do kapsičky nemá nic o Brooklynu. But I'm starting to see what's important to her as she's thinking about this. Ale jak tak rozhoduje, tak začínám vidět, co je pro ní důležité v jejím rozhodování. And I said, I think I know what guidebook you want. A říkám si, teď už možná vím, jakýho průvodce chceš. Because I am an expert in guidebooks. Jsem přece jenom odborník na průvodce. So I go back and I bring out the Michelin Green Guide. Takže jdu zpátky a vybírám zelený michelinský
zeleného myšlenského průvodce. Maybe you know this one, it's more common in Europe than in America. Možná, že to znáte, je to v Evropě populárnější než v Americe. But it's a tire company, makes a very good guidebook. Michelin je firma na pneumatiky, takže určitě dělají velmi dobré průvodce. I don't know why. Nevím, proč to dělají. It has many sites in there. Je tam spousta zajímavých míst. It has walking tours. Mají tam naznačené trasy, kudy kam. No pictures. Žádné obrázky. It has a big area about Brooklyn in it. Má to poměrně velkou rozsáhlou část o Brooklynu. And it's like this shape, so it sort of fits in her purse. Je to takhle maličké, takže to tak celkem jako se vleze do té kabelky. She looks at this book. Dívá se na knížku. Má to tohle, má to. Says, that's the one I want. To je to, co chci. That was shared decision making. Tohle bylo sdílené rozhodování. I looked at her side of the hand, what was important to her in the guidebook, not what are my favorites. Díval jsem se na tuhle část ruky, na to, co je pro ní důležité, ne na to, co já hledám, když hledám průvodce. I used my expertise to help know what the choices were, what the resources were. Použil jsem svoji odbornost, abych pojmenoval, jaké máme zdroje, jaké máme možnosti. And we came to a better decision together than either one of us would have come to separately. A společně jsme přišli k lepšímu rozhodnutí, než k jakému by kdokoliv z nás dospěl jednotlivě. So number 2 is there collaboration, is there shared decision making, or is just the professionals telling everyone what to do? Druhá zkouška ryzosti přístupu vaší organizace je, teda ryzosti v tom, jestli jste zaměření na zotavení, je, jestli probíhá rozhodování společně, anebo jestli jste vy ti, kdo říkáte, co budete. Number 3 is it strengths-based instead of deficits-based? Číslo 3 je, jestli se orientujete na silné stránky, anebo na to, co chybí. The natural reaction, if somebody has a problem, is to try to get rid of the problem. Naše přirozená reakce, když vidíme, že někdo má problém, je zbavit se problému. But recovery says, can you be strong enough to deal with the problem? Ale zotavení říká, jak být dostatečně silný na to, abychom si uměli s problémem poradit. When it comes back again, will you know how to handle it? Když se to vrátí příště, budeš schopen si s tím poradit. So for example, a man was working with me and Pracoval se mnou muž. And he went to be a peer staff in Michigan. He left working with me. A šel pracovat jako peer zaměstnanec z Michiganu. And about 4 years later, his father came to see me to visit. A po 4 letech mě přišel navštívit jeho otec. And he said his son is doing very well. He has had no relapses for the 4 years. Říkal mi, že jeho synovi se daří velmi dobře, že za 4 roky neměl ani jeden relapse. I said, really? He always had relapses with me. A já jsem říkal, to fakt, se mnou měl vždycky relapsy. He found a better doctor in Michigan or better pills? What happened? To tam mají lepší doktory, nebo lepší prášky, nebo jako co? He was always getting paranoid and having voices happen to him. What happened? Se mnou byl vždycky paranoidní a vždycky slyšel hlasy. And his father said, oh no, that still happens. He still gets paranoid and hears voices from time to time. Jo, takhle, tak to ne, to se pořád děje, říkal táta. Pořád je paranoidní a pořád slyší hlasy. But now he knows to make sure he gets enough sleep when that happens. Ale teď ví, že když se to děje, tak se potřebuje dobře vyspat. To take a sick day off of work to relax. Že si musí vzít den volna v práci, aby si odpočal. To raise his pills a little bit. Trošku si navýšit dávku léku. To stay away from marijuana on the days that it happens. Dny, kdy se to děje, tak nekouřit marihuanu. And it pulls back together in a few days and he doesn't lose his apartment and doesn't lose his job. A za pár dnů je zase v pohodě, aniž by ztratil svoje ubytování nebo práci. He didn't stop having relapses. Nepřestal mít relapsy. He became so resilient he could handle the relapses. Ale stal se tak nezdolným, že byl schopný je zvládat. They build on the person's strength so they can handle bad things that could happen. To je to, jak se buduje odolnost a lidská síla, abychom byli schopni zvládat nemoc, až se vrátí. Bad things will always happen. Špatné věci se budou vždycky dít. The question is if you can survive and even thrive or grow and learn from bad things. Otázka je, jestli dokážeme přežít a možná se z nich i učit a díky nim kvést. Not can you avoid. If you try to avoid all bad things, you avoid any opportunity to grow or learn. Když se snažíme vyhýbat všem špatným věcem, snažíme se vyhnout všem příležitostem učit se, posunout se dál. That's free parenting advice too.
To je taky moje rada pro to, abyste byli svobodnými rodiči. So those, Ne, takhle, pardon, to je zadarmo rada pro rodiče. Tak. so those are the three things To jsou that are ty tři different věci, in recovery. které jsou klíčové v konceptu zotavení. Any questions or comments about, I haven't given them any chances to ask if they have questions. Otázky nebo komentáře. Zatím jsem vám vlastně nedal vůbec žádný prostor pro otázky. Tak teď je na chvíli. Já jsem se vás chtěl zeptat na tu pozitivní psychologii a srovnání s tím recovery. And how you can compare positive psychology and recovery? I think most recovery programs incorporate some kind of positive psychology. Myslím, že většina programů, které se zaměřují na zotavení, tak do sebe přirozeně zapojují myšlenky pozitivní psychologie. Because positive psychology is designed to be empowering and strength-based and building up the person rather than taking away things. Pozitivní psychologie je celá o tom, jak stavět na silných stránkách člověka, než na tom orientovat se na chyby a omyly. So if you have some good training or good skills in that, you're likely to be able to use it within the recovery program. Když jste v tom šikovní, když jste zvyklí takhle myslet a takhle konat, je pravděpodobné, že to dokážete hezky zapojit do přístupu orientovaného na zotavení. There are many different psychologies or therapies that can fit into this. A je i mnoho různých jiných přístupů, psychoterapií a myšlenkových směrů, které dokážete přirozeným způsobem zavzít do modelu orientovaného na zotavení. Like Carl Rogers' person-centered therapy fits into this. Na osobu zaměřený Rogersův přístup k tomu hezky sedí. And so there's a number of different things, and that one is a good one. Je tam mnoho různých cest a tohle je jedna z nich. There was another question over here somewhere. Další otázka? Chcel sa spýtať, ako to je, keď vlastne tá zdieľané shared decision making, keď vlastne máme nejaké limitované zdroje, máme nejakú ponuku, ktorú tá inštitúcia má limitované zdroje, tak potom ako vlastne môžeme naozaj ponúkať iba niečo hodne limitované. So I think that's when shared decision making is the most important. Myslím, že to je chvíle, ve které vlastně sdílené rozhodování je v skutečnosti nejdůležitější. I didn't make up a guidebook that didn't exist. Nepřišel jsem s knížkou s průvodcem, který neexistuje. I gave something that did exist as the possibilities. Musel jsem volit z toho, co už jako možnost existovalo. Especially when there's very few resources, you feel like you have no choices and being very repressed because of the no choices. A obzvláště v situacích, kdy cítíme, že máme málo možností a cítíme, že jsme v tom velmi omezeni. So that's when it's up to the staff to put as much choice as they can in very limited situations. To jsou chvíle, kdy musíme v té situaci přijít s tolika možnostmi, jak je možné za sebe jako za zaměstnance. Maybe the choice is just which bed you have in the room. A možná, že jediná volba, kterou budeme schopni nabídnout, je, kterou postel v místnosti. Or which nurse is your primary nurse. A nebo která sestřička bude mít právě tebe na zodpovědnost. Or whether you take a shower in the morning or the evening. Jestli se budeš sprchovat večer nebo ráno. But give the most choices you can, especially in limited situations. Ale princip zůstává stejný. Dejte co nejvíc možností volby, co je jenom v té situaci. Takže nejde o ty možnosti samotné, ale o tu možnost volby. Right, that's what the shared is about. And helping make their choices better. Je to o tomhle a také o tom pomoct jim dělat dobrá rozhodnutí. For example, that one about choosing which of the nurses you want. Například rozhodnutí, kterou sestřičku chci, aby mě měla na zodpovědnost. That conversation can be very important. What kind of help, what kind of conversation, what kind of person is actually important to me. Rozhovor o tomhle může být velmi důležitým a zajímavým zdrojem informací a společného hledání o tom, jaký styl pomoci člověk potřebuje, na čemu ve skutečnosti záleží. They might choose just whichever one is nicest or most attractive or something. Možná si vyberou tu, která je nejhezčí nebo nejmilejší. But if you have a conversation with shared decision making, to be more seriously about what's actually important for your recovery, which nurse would have. Maybe it's the one you wouldn't choose, but that's the one who would be best for you because they will help you deal with things. V tom společném rozhovoru, při společném rozhodování, můžeme přicházet na to, že třeba
ten, kdo je nám nejmilejší nebo nejhezčí, ve skutečnosti nebude nejlepší volba, protože postupně odhalujeme, co nám pomáhá a co je klíčové pro naše zotavení. So it's both the alternatives and the self-reflection, so you're aware you're making choices. Jsou to tedy i alternativy a možnosti, které nabízíme, ale taky proces sebereflexe v tom způsobu rozhodování a hledání, co je v tom pro nás důležité. Další otázky, komentáře? Jak se v recovery pracuje s rizikem? So there are different kinds of risks. Máme různé druhy rizik. Is this risk a growth-oriented risk? Je to riziko orientované na růst? Is you're taking the risk because you might get something good out of it? Je to risk, který podnikáme kvůli tomu, že je tam možnost, že se něco nového, dobrého dozvíme nebo prožijeme? Or are you taking a risk because you enjoy risks? A nebo je to riziko, které postupujeme, protože si užíváme rizika? Or are you taking a risk because you're being thoughtless? You didn't even think about what might go wrong. A nebo je to riziko, které podstupujeme, protože jsme byli nepozorní a ani jenom jsme si nevšimli, že vlastně se řítíme do rizika. So for all of them, it ends up being their risk in their life. Pro všechny druhy rizik je to nakonec riziko pro toho člověka a pro jeho život. And my job is to hopefully do harm reduction so terrible things don't happen. Mým úkolem je pomoct zredukovat možná ohrožení na co nejmenší možnou míru. But more important, help them learn from the risk. Ale ještě důležitější je pomoct lidem, aby se učili z rizik, které postupují. Maybe they will learn that isn't the best way to grow. Možná, že se naučí, že to není jediný a nejlepší možný způsob. Maybe they will learn that pursuing risk itself is risky. Možná, že that pursuing risk for the fun of it makes bad things happen. Možná se naučí, že když jdeme do rizika jenom kvůli tomu, že si to užíváme, tak se můžou stát špatné věci, které se nám pak líbit nebudou. Or learn to be more thoughtful the next time. A nebo se naučíme být příště pozornější. Because remember, almost everyone learns from this, I don't know if this translates, from the school of hard knocks. Každý z nás se učí školou. Does this translate? Or people learn from experience, not from being given Učíme se advice. ze zkušenosti, učíme se tím, že se oboucháváme, objíjíme se v různých situacích. života. So if they already paid the tuition at the school of hard knocks, make sure they get the lesson. Když už zaplatili za semestr školy života, tak se ujistěte, že z těch hodin vytěží co nejvíc. Don't waste their suffering. Neplýtvejte utrpením lidí, neplýtvejte utrpením lidí. So make sure if something risky and bad happening, don't waste that. That's a learning opportunity, a growth opportunity. Ujistěte se, že když se něco špatného děje a postupujeme rizika, pak taky vytěžíme zkušenost pro to, abychom se něco naučili a posílili se. This can be very frustrating with 18 to 25-year-olds who don't learn anything by taking risks. S lidmi, kterými je mezi 18 a 25, to může být velmi frustrující, protože se často neučí vůbec ničemu, když postupují rizika. Because they think they're indestructible. Protože mají dojem, že jsou nezničitelní. More free parenting advice. Další zadarmo rada vašeho rodičovství. That question though is a big, we may do a little more because avoiding risks is usually something the supervisors and the society want you to do, and it inhibits growth terribly. Je to důležitá otázka, protože vyhýbání se riziku je často něco, co supervizoři, terapeuti, rodičové a všichni zodpovědní lidé se nám snaží vklouzit do hlavy. A nicméně je to něco, co neuvěřitelným způsobem zastavuje růst. Okay, let's see what's next. Podívejme se, co je tady dál. What do we? I can't read particular coffee. It's inappropriate. All right. So the very first person I talked about was the lady with the fish tank. Úplně první dáma, o které jsem dneska mluvil, byla dáma s rybičkama, s akvárkem. And I broke like 6 normal rules of professional behavior in that story.
Tam jsem porušila asi 6 běžných pravidel pro profesionální chování v takových situacích. And why am I advocating breaking rules like this? A proč propaguji takové porušování pravidel? These rules must be here for some good reason. Pravidla máme z nějakého dobrého důvodu. The normal therapy rules were made up for individual, single-person, private therapy. Normální pravidla terapeutické práce byla vytvořena pro situace individuální terapie jednoho klienta s jedním terapeutem. That is the single most difficult, dangerous, most hard to keep your ethics together way of practicing. A to je způsob práce, který je nejcitlivější a nejvíc ohrožení, nejvíc si tam potřebujeme dávat bacha na to, co a jak děláme, abychom jednali eticky. If it's just the two of you in private or secret, you can physically dangerous things can happen, emotionally dangerous things can happen. Když jste dva lidi zavření, nikdo tam s váma není, je to intimní situace, pak se můžou dít i fyzicky, i psychicky ohrožující věci. And they made up all those rules to be able to practice safely and ethically in that setting. A vytvořili jsme si všechna možná pravidla pro to, abychom byli schopni poskytovat dobré a bezpečné služby právě v tady této situaci. But most of our clients, even though they need emotional healing, ale většina našich klientů, i když potřebují emoční zotavení a vyléčení, do not do well showing up for regular appointments and talk about emotions and think about yourself. Nejsou dobří v tom, aby se pravidelně ukazovali na sezeních jednoho člověka s jedním a mluvili tam sebereflexivně o svých pocitech. They won't trust us enough to open up enough or think enough about themselves to make that work. Nebudou nám věřit dostatečně na to v takhle izolované situaci, abychom společně vytvořili fungující vzorce. But we still want to be emotionally healing. Ale pořád pro ně chceme být emočně uzdravující. We want to use our positive psychology even if they won't come to the regular sessions. Chceme použít naši dovednost pozitivní psychologie, i když nepřichází pravidelně na naše sedánky. So this is about can we be therapeutic outside of a therapy session. Otázka tedy zní, jak moc dokážeme být terapeutičtí v situacích mimo terapeutické sezení. And once we have other settings and other people around, then what are the rules we should be following to keep safe and ethical? A mění se i otázka, jak to tedy udělat, aby naše chování bylo bezpečné a etické. Protože se mění ta situace, najednou je kolem nás víc lidí na otevřeném prostranství a tak dále. This isn't an anything goes model. You can do whatever you feel like. Tohle není model, ve kterým si můžete dovolit cokoliv vás právě napadne. If you're going to be visiting someone in her room and taking them in her car and driving places and eating lunch, you better be thinking about something about the safety and ethics here. Když jdete k někomu domů, jste s ním společně v jeho místnosti a pak ho vezmete do svého auta a sníte spolu oběd, a pak bych vám velmi doporučoval, ať přemýšlíte nad tím, cože to děláte a jak se v dané situaci chovat eticky. So we're going to spend some time here trying to think underneath the rules of how we can adapt it to this. A tak teď strávíme nějaký společný čas, abychom si zamysleli nad tím, jak si přizpůsobit pravidla, tak aby vyhovovaly situacím. And the things we are trying to get, we're trying to achieve, is we want things to be more client-driven instead of professional-driven. To, o co usilujeme, je, abychom byli čím víc na klienta orientovaní a ne orientovaní na rozhodnutí profesionála. We want to be collaborative, but pay attention to the risks. Chceme spolupracovat, chceme dávat bacha na rizika. We want to be someone who is walking alongside the person as a guide instead of someone who's just giving them advice from on high. Chceme být někým, kdo kráčí vedle našeho klienta jako jeho průvodce, ne někým, kdo zepředu ukazuje, kudy dál. And we want to be more shared humanity, less distance between us. A chceme, aby to byla více sdílená lidská zkušenost, nežli zkušenost s odstupem. So more a self-disclosure about ourselves. Čili je tam i víc sebeodhalení. More opening our hearts that they might change us. Více otevřené srdce k tomu, že tihle lidé změní i nás. And more us being open to learning from them too, to make it both ways. A vlastní otevřenost k tomu
And less about just one person in a private office, like a doctor, a therapist, and more about a whole community of people helping each other. Je to mnohem více vzájemný proces u celé komunity lidí, kteří si navzájem pomáhají, nežli situace jednoho na jednoho v zavřené místnosti. So if we're doing that, how are we going to do it safely and ethically? Když tedy pracujeme takhle, jak to udělat bezpečně a eticky? So there was a man who gets his money from the government and he was always wasting it on drugs and alcohol and being homeless. Znal jsem muže, který vždycky dostal svoji dávku a celou ji utratil na alkohol a drogy a vždycky to utratil hrozně rychle. And his caseworker was working with him for month after month after month and they were still wasting it. A pracovník, který ho měl na starosti, s ním pracoval měsíc po měsíci a tenhle muž stále utrácel peníze. But this month he actually spent the money and put it for a room to spend for the month. It had cost almost all of his money. He has only 500 kronas left. Ale tenhle měsíc skoro všechny své peníze investoval do toho, že si pronajmul místnost, kde by mohl bydlet. A utratil na to téměř celé své dávky a zbylo mu jenom 500 korun. But he has a place to stay for the whole month now. Ale má teď místo, kde může po dobu celého měsíce zůstat. And they were both feeling very proud that this was a big step in his life. A oba cítili velkou hrdost, že tohle byl velký krok v jeho životě. And he says to the caseworker, with the little money left, I want to buy you a Coke to celebrate. A tady ten klient říká svému pracovníkovi, že z těch málo peněz, co mu zbylo, by rád koupil kolu, aby to spolu oslavili. How many of you take the Coke? Kolik z vás si vezme Coca-Colu? Almost all of you do. You're okay at taking gifts, but not at giving gifts. Takže pro vás je v pohodě vzít si dárky a dávat je. So in this story, the lady says, "I'm sorry, I cannot accept any gifts here. There's a rule against accepting gifts." V tomhle příběhu ta sociální případová pracovnice říká, promiň, nemůžu tu kolu přijmout, máme na to pravidla. So I said, well, if there wasn't a rule, did you want to accept the Coke? A na tohle se ptám, kdyby tam nebyly pravidla, chtěli byste tu kolu nebo ne? And she says, no. A tahle žena říká, ne. I said, why not? Proč? Well, I know how he is. He's going to run out of money, and then he's going to say, I bought you a Coke, you should give me something, and it's going to be a big problem. A ona říká, znám ho dlouho a vím, jaký to bude. On mi koupí kolu, pak mi řekne, když mu dojdou peníze, tak mi řekne, že mi koupil kolu a že bych měla teď já němu něco dát. I said, did you tell him any of that? A říkám, řekla jsem mu to? No, I just told him it was against the rules to give me a Coke. Ne, řekla jsem mu jenom, že je to proti pravidlům. So the opportunity to learn about how to be a good friend or how to get away, you lost that opportunity because you said it was against the rules. Ztratila příležitost, aby se její klient naučil něco víc o tom, co to znamená být dobrým přítelem, protože řekla, že důvodem, proč odmítla tu kolu, jsou pravidla. One of the mixtures here between friend and professional jedna z těch věcí, které se nám mísí v přístupu přátel a is you're always looking for the learning opportunity in the situation. Je, že vždy hledáme pro příležitost k růstu v dané situaci. If you lend someone money, what was the learning of that? Když jste někomu půjčili peníze, co je to, co se skrze naučí nebo nenaučí? Somebody said over here, I wouldn't lend it because it would just solve the problem and they would let them off the hook. Někdo tady říkal, že by nepůjčil peníze, protože by je to ničemu nenaučilo, že by neměli tu motivaci zvládnout danou situaci sami. If you're going to decide like that, tell them that's why you're deciding so they understand. Když se takhle rozhodujete, řekněte svým přátelům o tom, proč jste se rozhodli právě takhle. If you're going to say, I've had experiences with someone didn't pay me back. Když říkáte, měla jsem zkušenost s někým, kdo mi nevrátil, tell them that's why you're doing it, not because we're not allowed to loan money to clients here. Řekněte jim, že to je ten důvod, proč to děláte. Ne, že tady nemáme povoleno půjčovat klientům. We have boundaries all the time in our lives. V našem životě máme plno hranic. And different boundaries for different people. A máme různě posunuté hranice s různými lidmi. Like you said, I might invite some friend to stay over, but not this one. Jak jste říkali, některé přátelé si pozvete k sobě domů, některé ne. I might loan money to some client, but not all of them. Možná půjčím některému klientovi, ale rozhodně ne všem. I might drive someone in my car, but not all of them. Možná někoho vezmu do svého auta, někoho ne.
So how do we, it's not that you give up all of your boundaries. Není to o tom vzdát se všech svých hranic. But why do we have these boundaries? What do we need them for? Proč ale ty hranice máme? K čemu jsou nám potřebné? For safety. What else? Physical safety or emotional safety? Both. Fyzická, emoční, bezpečnost. What else? Why else do we have these boundaries besides safety? Proti vyhoření. Against burnout. Against burnout, because too much emotions will get away. Okay. Sdílíme příliš mnoho emocí proti vyhoření. So, actually, let me talk about that one or let me ask about that one for a minute. If something bad happens, když se stane něco špatného, say I checked my email today and I found out someone I'm working with killed themselves. Když si například zkontroluji e-mail a zjistím, že jeden z mých pacientů zemřel, and I go, I better have bigger professional boundaries so it doesn't bother me that they died. Můžu si říct, nejspíš bych si měl vytvořit větší profesní odstup, aby mě příště netrápilo, když mi někdo umře. I will deaden a little piece of my heart. Zabiju kus prostě kus svého srdce uzavřu. And next week something else bad is going to happen. A příští týden se stane něco jiného špatného. Do any of you know who Patch Adams is? Znáte Patche Adamse? Not too many. Patch Adams says, we don't burn out by feeling too much. We burn out by trying not to feel. Patch Adams říká, že nevyhoříváme kvůli tomu, že cítíme příliš mnoho, ale kvůli tomu, že se snažíme necítit. That in a situation where actually the more we try to distance ourselves from real feelings, the more we're deadening ourselves. Čím víc se snažíme vzdálit svým skutečným pocitům, tím více se umrtvujeme. So I would urge as much as possible, if you're in emotional situations, keep the emotions alive, but share them with other people, accept them, work on them, tell stories and them to keep them, but anything except deadening yourself, because then you won't be able to keep doing this work connected to people. Když tedy cítíme velké emoce, doporučoval bych cokoliv kromě jejich umrtvování. Cíťte je, procitujte je a sdílejte je s ostatníma. Věnujte se jim, zacházejte s nimi, cokoliv jen nesnažit se je umlčet, protože to je to, co nám pak znemožňuje dělat dále práci s ostatními lidmi. And then after many years, they'll say, well, you were just a professional during your job, you didn't really care. Po mnoha letech pak se přistihneme, že jsme byli jenom profíkem, který se snažil svoji práci dělat, aniž by měl skutečnou péči. You'll lose some of your emotional effectiveness like that. Takhle ztratíte kus své emocionality. So even though that's a very common thing we are taught to do, to distance, to protect ourselves from emotional burnout, I think it's actually making it worse more often than it's making it better. Často se učíme vzdálit se, vytvořit si odstup, tak abychom se ochránili před vyhořením. Myslím, že to je ve skutečnosti, že to má opačný efekt, že nás to vhání do vyhoření rychleji. Try to check in your own life, experiences, see what you think. Zkuste to ve svém životě, uvidíte, co se vám So let's go back. So we have boundaries are for safety and emotions and to avoid burnout. Takže máme hranice, abychom se ochránili emočně i fyzicky, abychom předešli vyhoření. Why else do we have these boundaries? Proč ještě? Kvůli transparentnosti jsou nějaký What do you, I don't understand. It's more transparent with more boundaries? Že je to transparentnější, když máme pro více ty hranic. klienty, že vědí, co můžou čekat, že ta služba má nějaký pravidla, které jsou předem jasný všem. So how is that good for them? Or is that good for you? Jak je to, What's čím that je to good dobré? for? Čím je to dobré pro klienty, pro nás? Třeba mám nějaký jasný pravidla, kdy vezmu klienta do chráněného bydlení. A pokud takže všichni ostatní vědí, jaký jsou tam nastavený pravidla, a pokud je splní, takže taky musí třeba jít do chráněného bydlení, ale ne v ostatních případech. Třeba pokud řekněme bere drogy, tak tam pokud nemůže, protože by ohrožoval ostatní klienty. Alright, so you're trying to get a behavior by telling them this is the rule and they have to do it this way. Čili snažíme se nějak ovlivnit chování lidí
tím, že jim říkáme, jaké jsou pravidla. Ano. Yes. But hopefully, eventually they will have their own place and they'll have to figure out who to let into using drugs or not. Ale jednoho dne se snad stane, že budou mít svoje vlastní bydlení a budou se muset, like, they will have to decide to take somebody in. Right to the same rules. They're going to have to make their own rules in their own place. Budou se muset ve svém vlastním domově vytvořit své vlastní pravidla. Já souhlasím. Yeah, I agree. So, is the best way to teach rules to say, this is a rule, and when you get out, just copy the way I told you? Jaký je nejlepší způsob? Je to říct lidem, takovýhle jsou hranice, takovýhle jsou pravidla, až odsud odejdete, vemte si naše pravidla a budete v bezpečí? Or to have them experiment and try and have bad things happen and learn from the experience and bumble around, where you're still there to help them bumble in before they get to their own place. A nebo je to lepší nechat je zkoušet, dělat chyby, zakopávat a být tam u toho, jak zakopávat spolu s nima, aby se naučili, proč ty pravidla existují a jak ty hranice fungují. Já souhlasím, nicméně tam to ubezpečí ostatních lidí třeba v tom stálém prostoru. So my point over here is that this is a learning opportunity for a skill they're going to need. Myslím, že je to příležitost, aby se naučili nějakou dovednost, kterou budou potřebovat. And you doing it along, even while you're taking care of the other people's safety. A i když se staráme o bezpečí ostatních lidí, watching how you make those decisions and changing it up and back and exceptions and taking someone's advice for a while and trying it. To když pomáháme rozhodovat se sami, které rady si vezmeme k srdci, jaká pravidla. And then the group saying what went good or bad together as a group, thinking about how did that work. A pak se celá skupina baví o tom, co fungovalo, co nefungovalo, co se kdy nevydařilo. The best way for people to learn to make decisions is not for us to make decisions for them. Ten způsob, jak naučit druhé lidi dělat rozhodnutí, není, že budeme dělat rozhodnutí za ně. See the point I'm making? Je to srozumitelné. Jo, rozumitelné to je. Yeah, it is understandable. Right. But there is, that's why safety sometimes gets in the way of learning. A je to možná někdy tak, že bezpečí se nám dostává do cesty po učení. So she's right that safety is a reason for the boundaries, but if we make the boundaries too big, we're going to cut down the learning. Je pravda, že bezpečí je důvodem k tomu mít hranice, ale když ty hranice uděláme příliš pevné, pak se zbavíme všech příležitostí k učení. If we're very cautious and do a lot of safety, we'll do very little learning. Když jsme hodně opatrní a velmi dbáme na bezpečí, pak se toho může naučíme. So we have to consider in every situation with whatever client, whatever group, how much safety is, what do I need, but I want to make as much learning and as much bumbling together as possible while keeping the safety. S každou skupinou, s každým klientem je na čase znovu se ptát, kolik bezpečí je potřeba, tak aby pořád bylo co nejvíc prostoru pro to zakopávání a pro učení se trošku života. It's a controversial point, this piece. Je to kontroverzní téma. Myslím si, že i tím, že nějaké ty pravidla tam jsou, tak je to i něco, co tomu člověku pomůže v tom životě. Ano, když se dostaneš do nějaké situace, ta situace má nějaká pravidla, které potom chce společnost. A budeš muset respektovat a k něčemu budeme hledat cestu, aby to zvládl. Ale jasná zpětná vazba je, pokud porušíš tohle pravidlo, bude následovat pravděpodobně sankce. Což si myslím, že je důležitý určící moment. So the important piece of that is make your rules as close to the natural social rules as possible instead of extra rules because you're a client or have mental illness. Myslím, že výborné pojítko je, abychom dělali pravidla co nejpodobnější pravidlům tradiční, normální, běžné společnosti a ne, abychom navyšovali počet a tvrdost pravidel jenom proto, že máte duševní poruchu. So our word for that one is natural consequences. There's natural social rules and natural consequences, not extra ones we made up
because they're a mental patient. Jsou tady nějaká společenská pravidla, která jsou přirozená a mají přirozené následky, když je porušíme. A tedy se snažíme připodobnit ty nácvikové situace co nejvíc reálným pravidlům. Even in this story, that's why I'm saying the difference between a friend and a client is the friend is the natural social rules. A i v tomhle příběhu, který jste si zkoušeli, to, co nám reprezentuje ta osoba přítele, jsou právě ta přirozená společenská pravidla. The client is the more professional mental health rules. A v tom příběhu, kdy jste byli klient a profesionál, jste si mohli více zažít profesionální pravidla. So most of the group was fairly clear that they would make a rule against this friend staying at their house. Čili většina z vás říkala, že by se ohradili vůči tomu, aby tenhle kámoš žil s nimi doma. Presumably that rule is, if you use a lot of drugs and alcohol, even your friends won't let you sleep there. Čili to pravidlo pravděpodobně zní, že když drogujete a hodně chlastáte, tak ani kámoši vás nebudou chtít doma. Which is a normal, see, you're trying to train the normal rules, not enforce artificial rules. Je to o nácviku normálních pravidel, přirozených pravidel, ne o přinášení mnoha pravidel umělých a návyků. And more often than not, if you think, what would I do if this was a friend, you'd be thinking about a normal rule. A když si položíme otázku, co bych v té situaci dělal jako kamarád, tak často jsme schopni přemýšlet v intencích normálních pravidel. Go ahead. Já jsem chtěl sdělit jen to, že jsem vlastně chodil do stacionáře pro lidi s poruchou osobnosti. Went to day program stationary people with mental illness or with personality disorders. A ze začátku jsme tam podepisovali pravidla. Aha. Ale pak, když to někdo porušil, tak se o tom třeba mluvilo a třeba i byly sankce. So do you think, did he finish? I got interrupted. Do you think that process was a good process for learning how to be a good day treatment person, or was it a good process for learning how to get along with your neighbors? Jak to teďka zpětně vnímáte? Byl to dobrý nácvik toho, jak být hodným pacientem denního stacionáře, nebo to byl dobrý nácvik toho, jak být dobrý soused třeba? No spíš, jak být v tom stacionáři. And the reason I'm picking on you, Lil, the reason I'm saying is I think many times we spend our time teaching people how to be good patients instead of teaching them how to get along, to get a friend to lend you money. Ten důvod, proč jsem to takhle použil, proč jsem položil tuhle otázku, je, že mám pocit, že trávíme mnoho času učením lidí, jak být hodný pacient našeho programu, nežli abychom je učili, jak být takový přítel, kterému ostatní chtějí půjčit peníze. One of the things we teach people is that I am here for your benefit, don't think about me. Jedna z věcí, kterou lidi ve svých službách učíme, já jsem tady k dispozici tobě, nezamýšlej se nad mými potřebami. Is a common professional stance. Je to velmi běžný profesionální postoj. It teaches you how to make it so you will never have a friend in the community. A učí vás to, jak zacházet s lidmi tak, abyste si nikdy už nenašli přátelé. It will. So let me go. We're running out of time. Let me go and the rules behind the reasons behind the rules for a minute. Pojďme se věnovat na chvíli důvodům, která stojí za tím. There's more reasons than just safety. Safety is important, but there's more reasons. Je tady více důvodů než jen bezpečí. One reason is you can't have sex with your clients and you can't have sex with your friends. Zajímavá věc. Stejně jako nemůžete mít sex se svými klienty, nemůžete mít sex se svými kamarády. So let's talk. So let's talk about this one for a minute of why this should be, even though it's an uncomfortable topic. Není to moc příjemné téma, ale i tak se u něho zastavíme. For one thing, no matter how much like a friend or a peer counselor you're acting, there's always some power differential. Já teď si nevím, jestli jsem to rozuměl ty první věty správně. Ale
No matter how much say in the beginning that you cannot have sex with your client and you can have sex you can have sex with your friend. You can have sex with Yeah. Pardon. Can't you? S kamarády můžete spát. To bylo divný. That's up to you. This is one of the extra rules that it applies to clients that doesn't necessarily apply to friends. It's not you have no boundaries with friends, by the way. So this is a strict boundary with a client. With a friend, you might make a boundary, you might not. It's not a strict boundary. To je něco, co je jinak v kontextu profesionálním než v přátelském. A v tom profesním je stanovené, že tuhle hranici nepřekračujeme, s kamarády si ji stanovujete sami. So let's talk about why we have that strict boundary. Pojďme si promluvit o tom, proč tady máme tuhletu striktní hranici. Because no matter how much like a friend or a peer counselor we're acting, there's always a power differential between the staff and the client. Ten důvod je, že nezáleží na tom, jak moc přátelsky se chováme a jak moc se snažíme být blízko lidem kolem nás. V situaci, kdy jeden z nás je profesionál a druhý je klient, je tam vždycky rozdíl v moci. Je to mocenský vztah. And power differentials and sex don't go well together. A mocenské vztahy a sex spolu nefungují dobře. The second reason is, once you're having sex with someone, your judgment goes out the window. Druhý důvod je, že jakmile s někým začnete mít sex, váš úsudek odchází oknem. And whether it's and you make a lot and you make a lot of other mistakes. A taky děláte mnoho dalších chyb. Even if you're just thinking about having sex with them a lot or falling in love with them, your judgment goes out the window. Už jen když myslíte na to, že byste s tím člověkem spali a když to zvažujete, tak váš úsudek už v té chvíli odchází oknem. Traditionally, we have thought, so long as the professional doesn't have sex or a lot of fantasies, it's okay for the client to have fantasies about us. A ten tradiční pohled je, že dokud my jako profesionálové příliš moc nemyslíme na to, že bychom s někým z svých klientů spali, nebo když to neděláme, pak je v pohodě, že na to myslí klient, nebo že to vlastně nejde. And the reason we thought that is because all the decision and judgments are mine as a professional. Ten důvod pro tohle tradiční nastavení je, že zdravý úsudek je přece v rukou mě jako profesionála. Whereas in the recovery model, we care about the judgment of the client too. Jenže v modelu zotavení se úplně stejně takhle zajímáme o úsudek klienta. So if they're starting to fantasize about sex or falling in love with us, that's ruining their judgment. We need to change people or do something too. Když tedy klient začíná přemýšlet o tom, že by s náma chtěl mít vztah nebo spát, potom to ovlivňuje jejich úsudek. A je tedy stejně důležité bavit se o tom, jak můžeme situaci změnit. So that's rule one that's different from friends. Tohle je jedno pravidlo, které to máme jinak, než to mluvíváme s kamarádem. Two is, you're not allowed to give someone a kick in the rear or slap them in the face, even if they deserve that, you would do it to your friend. Pravidlo číslo 2 je, že nemáte povoleno někoho nakopnout nebo mu dát facku, když je to váš klient, i když byste to třeba kamarádovi udělali, protože si to zaslouží. Sometimes we are better at following the letter of this rule than following the actual spirit of it. Někdy více dodržujeme to pravidlo jako takové formálně, nežli bychom jednali v souladu s duchem toho pravidla. When we're frustrated or upset with a client, we have lots of ways of getting back at them in small aggressive ways that they're not kicking them or hitting them. Když jsme frustrovaní a agresivně naladění vůči našim klientům, máme mnoho způsobů, jak jim to dáváme sežrat, a nepotřebujeme rovnou kopat a facku. And that's one of the relationship rules. You should be taking out your frustrations or anger on them in any way if you can. Ale duch toho pravidla je, že bychom si neměli vyvíjet frustraci a zlost na svých klientech žádným způsobem. Instead, it would be better to share that I am frustrated and angry, and let me share what you did that so they can learn about how what they do affects you, because it's going to affect their neighbor and their friends down the road.
To, co je dobré s tím pocitem frustrace udělat, je sdílet to se svým klientem, říct mu, jak pak se to stalo, co udělal, co zase nás nějakým způsobem dotklo, protože tak učíme toho člověka o tom, co se mu může později stát s jeho sousedy a kamarády. Did you have a question? Máte nějakou otázku? Okay. The next rule is you cannot abandon them, like she was saying, one of them was saying before. Další pravidlo je, že své klienty nemůžeme opustit, jak jste říkali předtím. You can abandon friends, but you can't abandon your clients. Můžete opustit své přátele, nesmíte opustit své klienty. The next one is you can't exploit them, you can't take advantage of them. Další je, že je nemůžete zneužívat, nemůžete je využívat jejich zdroje. This is where that rule about you can't take gifts from them comes from. Tohle je základ pro to pravidlo, že nemůžeme přijímat dary. Or you can't be in financial arrangements with them. A nebo že nemůžeme mít finanční dohody se svými klienty. This is even where the rule about you can't tell your own story or disclose yourself because you're taking advantage of their stuff with you. A odtud pochází i pravidlo, že byste neměli sdílet svoje životy a svoje příběhy, protože tím zabíráte prostor. So when you're in these situations, think, is this exploitative? Is this taking advantage? Ta skutečná otázka, když se ocitáte v těchto situacích, je, jestli je to využívání, jestli děláme něco na úkor s našich klientů. And if I'm accepting this gift, is this taking advantage of my position that I'm taking bribes as the gifts? Tenhle konkrétní dárek, když ho dostávám, je to situace, ve které zneužívám své postavení jako profesionál a ve které dostávám úplatek? And that is not okay. To není v pohodě. But if the gift is thank you, because you're both pleased with what you did together, Ale pokud je ten dar například poděkováním za to, z čeho máte oba radost, že jste to společně dokázali, and you say, I'm sorry, I cannot accept any gifts, a vy říkáte, promiň, ale nemůžu přijímat žádné dary, you're making them feel this high and you ruin the whole collaboration. pokazíte tím celou spolupráci, protože se při vás cítí lidé takhle malící. You say, you're welcome. V téhle situaci říkejte děkuji. If you're telling your story because you think it will help them, that's fine. Pokud sdílíte svůj příběh, protože myslíte, že je to něco, co by mohlo vašim klientům pomoct, to je v pořádku. If you're telling your story because you had an argument with your wife this morning and you can't get out of your head and somehow you think this patient is going to give you good advice, don't do that. Pokud sdílíte svůj příběh, protože jste se ráno se ženou pohádali a potřebujete o tom s někým mluvit a máte dojem, že zrovna tenhle pacient by vám mohl dobře poradit, nedělejte to. And the last one is the reason she gave, to protect ourselves, not protect them, to protect ourselves. A ten poslední důvod je ochránit sebe. Ne ochránit druhé, ale pravidla mají ochraňovat i nás. The biggest obstacle to recovery-based relationships is fear. Největší překážkou vztahu, který vede k zotavení, je strach. If we are frightened, we are not going to empower people or take risks or self-responsibility. Když se bojíme, pak se nám nepovede ostatní posílit v tom, aby převzali za sebe zodpovědnost. Whether we're frightened for the other people at the group home, frightened for ourselves, frightened for our own emotions. Ať už se bojíme o jiné lidi ve skupině, nebo se bojíme o sebe, bojíme se o svoje emoční rozpoložení. These are all obstacles to collaborative, empowering, growth-oriented relationships. Tohle jsou všechno překážky, které zabraňují vytvoření vztahu, který vede k zotavení. So figure out how much you need to do to be out of fear so you can be in recovery-based relationships. Zkoumejte, kolik potřebujete udělat pro to, aby byste se cítili bezpečně a bez strachu, tak abyste mohli tyhle vztahy formovat. But if you only need a little protection, don't take walls and walls and walls and walls, because it gets in the way. Pokud pro sebe potřebujete málo ochrany, pak nestavte vysoké zdi, které stojí v cestě. So that's the reason I did this piece, is because recovery is saying, oh, act different ways. Ten důvod, proč se tomu věnuju, je, že koncept zotavení říká, chovej se mnoha různými způsoby. So that people can feel cared about and friendly and emotionally connected and real. Tak, aby se lidi mohli cítit, že jsou v skutečném vztahu, propojení s námi, že spolu sdílíme emoce. And you don't, but this doesn't mean anything goes. Ale to neznamená, že můžete dělat cokoliv. You don't have to follow the old therapy rules very strictly. Nemusíte striktně následovat stará pravidla vytvořená pro kontext terapie, kde jste zavření jeden na jednu místnosti. But you still need to watch out for
sex and safety and aggression and abandonment. Ale stále je potřeba dbát na ty samá témata. Sex, opuštění, agrese, Abandonment and exploitation, I forgot. zneužívání a bezpečí. See the, you guys get the point what we did here? Je to srozumitelné? Okay, break time.